Čau, já vás vítám u nového videa. Ještě pořád jsem na Novém Zélandu. A vlastně celý týden po Crankworx jsme tady strávili cestováním, takže jako první vám ukážu, jaký všechny aktivity jsme tady podnikali v této krásné zemi. Fakt to stojí za to. A potom už půjdeme na ježdění. Tak jo, to byly všechny možné aktivity, které jsme tady za týden podnikali. A právě teď se nacházíme ve městě Taupo, na tomhle krásném spotu. A vlastně to bude první ježdění za týden po Crankworx. Takže jen tak na pohodu, užít si to tady. Je tady taky Theodor Kováč, takže s tím vlastně od teďka budeme vyrážet na ten road trip. A ještě tady máme minimálně týden, uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. Takže dneska Taupo. Jdeme jezdit. Jdeme podívat. Jdeme. Dostáhneš mě? Jo, jo. Jdem. Jdu za tebou. Wow. Tyba, dobrý to je. Dobré, dobré. Uf.
Teodor tady má drona, takže zkusíme teďka natočit nějakou lineu z dronu. Uvidíme, jak to bude fungovat, myslím, že ten spot je na to docela dobrý. Takže jestli se nám povedly nějaký záběry z dronu, tak teď to uvidíte. Go. Dropping it. Jo, tak velký vláček na závěr session. Wow. A než se vydáme na další cesty, tak bych vám chtěl ukázat, v čem tady cestujeme. Vlastně už celý týden jsme tady cestovali společně s Majšou. Ahoj. A od zítra pojedeme s Teodorem Kováčem a s Gordonem Brownem, takže další česko-německá posádka. Každopádně v první řadě moc díky Orimu Bartovi a Gábi za půjčení tohodle skvělého auta. A pojďme se na to podívat, protože je to docela zábavný a chtěl bych vám ukázat, jak se vlastně tady v takovýmhle obytňáku žije. Tak jo, tohle je Jimmy, náš starý kamarád, s kterým už jsme vlastně i loni tady cestovali. My jsme ho taky od Oriho půjčený. Takže pojďme se na to podívat, jak se v takovým obytňáku tady teda žije. Vepředu samozřejmě řízení napravo. I tady na Zélandu se jezdí Nalevo. Tady máme spací zónu, kde většinou přes den máme i všechny zavazadla, které potom musíme vždycky na noc přesunout dopředu, takže to je taková logistika, ale zase tolik toho nemáme, takže zvládnout se to dá docela v pohodě. Nahoře nosič punkovej na kola. Teďka tady máme jenom moje kolo. Takže to většinou dáváme dovnitř, ale až budeme s klukama teďka na cestě, tak to určitě budeme používat, protože tři kola přece jenom zaberou strašně moc místa. Takže nosič. A poslední část. Je závodní kuchyně se vším, co je potřeba k vaření, stolek, židličky, rozložíme, paráda. Takže jak jsem říkal, zítra vyrážíme s Tém a s Gordonem tady z města Rotorua, kde se vlastně konaly Crankworks, a vyrážíme dolů na jižní ostrov. Po cestě máme v plánu navštívit několik různých dirtových spotů, takže toho ježdění bude určitě víc. Je to zhruba něco kolem 1000 kilometrů, což nezní sice tak strašně, ale tady na Zélandu v podstatě kromě pár kilometrů okolo Aucklandu moc neexistují dálnice, takže jezdí se tady prostě po takových okreskách. Takže bude to docela nadlouho, ale určitě toho ježdění bude víc v těch dalších dnech, a takže v dalším videu se taky můžete těšit na víc ježdění a víc obsahu s kolama. Doufám, že vás i takovýhle video bavilo. Napište mi do komentářů, co by vás tady třeba ze Zélandu zajímalo z toho cestování tady, a budu se těšit, že se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně. Tschüss.